dnešního videa, kde sedíme společně se Štěpánem v sídle firmy Level Sport Concept, která distribuuje značky, jako jsou třeba Leky, kvůli kterým tady dneska sedíme. A Štěpán by nám poradil a řekl něco k holím a produktům, který Leky dělá. No to se ještě rozmyslíme, jestli budu dobře radit. Nicméně teda, abych se představil, já se jmenuji Štěpán, pracuju tady ve společnosti Level Sport Concept vlastně víc než 7 let. Z toho už relativně podstatnou část jako brand manager značky Leky, respektive jako brand manager celé kategorie značek ski a outdoor, protože v současné chvíli zastupujeme zhruba 25 sportovních značek. A řekneš nám nějaký ještě jiný značky kromě Leky, které tam jsou? Leky, shoes, nebo když teda budeme brát kategorie ski outdoor, to znamená značky, které jsou zaměřené směrem na outdoor a na lyžování, tak tam je Leky, shoes, Swans, řekněme POK. Když půjdeme dál a další značky, kde máme nějakou obchodní spolupráci, tak je to samozřejmě Mizuno, to znamená velká běžecká indoorová značka. Okay. A jsme tady kvůli Leky, můžeš nám říct něco k historii, jak dlouho vůbec je značka na trhu a odkud ta značka je? No, tak značka je na trhu už hodně dlouho. Je to trošku babička, když to tak vemu, protože firma vznikla v roce 1948, což je těsně po válce. A má za sebou teda, neumím počítat, na matematiku jsem nikdy nebyl dobrý, ale zhruba 60 až 70 let fungování. Firma samozřejmě ne hned od svého prvopočátku vyráběla takhle krásný hole jako teď, ale začínala nějakýma, řekněme, prácema typu dřevovýroby. Nicméně někdy kolem 60. 70. let se začala tvořit vlastně ta idea výroby holí v první chvíli na nějaké horolezení a trekking a potažmo potom někdy v 70. letech na lyžování a vlastně od těch 70. let je tvořena ta novodobá historie firmy, která je dneska úspěšná tak, jak je. OK. A firma je z Německa. Ano. A nicméně jako jedna z mála nevyrábí v Číně nebo v Ázii. No. Kde je výroba? A když se budeme bavit o holích asi? Teď s koronavirem, že je to docela zásadní informace. Ne, dělám si legraci. A výroba pro nás, speciálně v České republice, je ta informace pro nás je velmi důležitá, protože my máme obrovskou výhodu, protože 100% produkce, ať už letních holí nebo zimních holí, se vyrábí v Čechách, konkrétně v Tachově, kousek od německých hranic, takže to mají kousek od ruky. A čímž svým způsobem dává společnost najevo, že za těma výrobkama jako takovýma stojí prostě punc kvality, že nepoužívá, neoutsourcuje řadu věcí, které používá na výrobu holí, že nedochází v Čechách jenom ke kompletaci, ale ke kompletní výrobě. Znamená to pro vás jednodušší práci třeba s nějakým servisem, reklamacemi, případně jsou schopni oni jako Němci přistupovat k vám tak, že dáte nějaké požadavky na změny, že něco nefunguje tak, jak by mělo? To je dobrá komunikuje otázka. Komunikuje se vám dobře? To je dobrá otázka. Je to takhle, je to přesně tak, jak říkáš. Protože pro nás vlastně ta komunikace, samozřejmě veškerá nebo 90%, 95% komunikace přechází Německo a my. Nicméně, když je potřeba získat nějaký náhradní díl nebo nějaký nástroj, kterým se opravují jednotlivé části té hole a potřebujeme to velmi rychle, tak samozřejmě máme tu výhodu oproti jiným distribučním článkům po světě, že můžeme kontaktovat napřímo fabriku a máme tam nějaké kontaktní osoby, které jsou schopné nám víc vstříc a dodat věci. Jo, že se spojí, řekněme, i v případě toho získávání vzorků a tak dále, který máme v podstatě ze dne na den, nebo když potřebujeme něco doplnit, tak to samozřejmě z toho Tachova je tady rychleji, než kdyby to šlo z Kirchheimu, Untertech, kousek odsud, kde ta firma obecně sídlí. OK. Ještě před rozhovorem jsem Štěpána trošičku zaskočil tím, že jsem se optal, od kdy Leky vyrábí rukavice a odpověď byla od jak živa. A s tím souvisí můj dotaz, co všechno vlastně Leky dělá, protože už to nejsou jenom hole,
a už to nejsou jenom jednokusový hole, ale co je vlastně v celý té produkci, v celý nabídce pod značkou Leky. Když to budu přehánět, tak Leky dělá de facto všechno, jo? Protože Leky si vyrábí sami, nebo sami si vyrábí všechny možné náhradní díly, všechny možné části, které jsou spojené, ať už v trubkách, ať už v talířcích, nebo v těch jednotlivých dílech, takže všechno. Nicméně, když bych měl rozdělit obecně kolekci, tak živému nějakou velkou kategorii nebo kategorizaci, tak máme vlastně dvě skupiny. Letní hole, zimní hole. My v současné chvíli, protože přichází letní sezóna, tak se budeme víc bavit o letních holích, který můžeme zase podkategorizovat vlastně na několik částí. První, co budeme zmiňovat, tak je samozřejmě trail running, velice rostoucí kategorie, dále Nordic walking a trekking. Je tady pak jedna specialita, to je na letošní léto úplná novinka, to jsou hole kategorie cross trail, to si pak můžeme říct konkrétně, co to znamená. A k tomu se samozřejmě pojí i adekvátní rukavice, jak na Nordic walking, tak na trekking. Celá řada doplňků, batohů, tašek. V minulosti Leky vyráběly i rozkládací židličky, turistický, nicméně původně bylo smyšleno tyto turistický skládací židličky a stůl vlastně používat primárně pro trenéry a pro ten ansábl lidí ve světovém poháru, nebo ve světovém lyžařském poháru, aby si měli kam sednout na startu a tak dále. Zmínil jsi tady jednotlivý kategorie holí, který bychom rádi probrali, protože se blíží jaro, běžecká sezóna, respektive Nordic walkingová a sezóna všech těch holí, který tady máme. Jak se může zákazník na krámě zorientovat vůbec, když tam bude stát takovýhle stojan? A jak já poznám Nordic walkingovou hůl od klasický outdoorový nebo nějaký hole, kterou bych si já měl vzít třeba s batohem? Úplně jednoduše. Když bychom teda to měli oddělit, protože řeknu, trail runningový hole jsou samozřejmě daleko blíž Nordic walkingovým holím než trekkingový. Nicméně od trekkingových holí my Nordic walkingový hole poznáme úplně jednoduše, protože už se na první pohled liší minimálním hadlem. Když to obrátím a budu se ptát já, proč myslíš, že je to madlo u těch trekkingových holí ve tvaru a v ergonomii tak, jak je tady na to? Co nám to má přinést? Abych jim chytit ze zhora a vzít jí do dlaně prostě. Přesně tak. Nordic walkingový hole jsou primárně určený na chůzi, na fyzický trénink, na rehabilitaci po různých úrazech a tak dál, ale chodí se s nima po mezích, v lese, po polích, po ulici, když to hole jsou určený, nebo trekkingový hole jsou určený na horskou nebo vysokohorskou turistiku, kde my potřebujeme v mnoha situacích přechytávat, různě se zapírat, tak aby to pro nás bylo co nejpohodlnější. My zpravidla na nějakou vysokohorskou nebo horskou turistiku neseme baťoh, který nám zvyšuje obecně váhu, čili pro nás je pak daleko snazší, jak sestupovat nebo případně i vystupovat, protože si tím v podstatě ulehčujeme zádu. Jo? Okay. Tohle je ten primární rozdíl mezi trekkingovými a nordic walkingovými holema, když pominu teda spoustu dalších drobných rozdílů, jak by se ten zákazník měl zorientovat na tom obchodě. Zkrátka, klasický bakulový a jako madlo je určeno pro trekkingový hole, samozřejmě máme i několik kategorií, plus teda nordic walkingový, potažmo trail runningový hole jsou opatřený s takzvanýma trigger shark nebo trigger 1 v tomhletom případě madlama. Jsou samozřejmě i výjimky potvrzující pravidlo, které se pak týkají třeba trail runningových holí, kde si samozřejmě na první dobrou můžeme jakoby trošku popléct tu hůli, že tady už v první chvíli vidíme, že Leky chtělo ušetřit co nejvíc na váze, takže z toho důvodu je relativně snadný pochopit, že se bude jednat o nějakou běžeckou hůl, tak aby člověk netahal nějak velkou váhu. Jo, to je spíš taková jedna výjimka potvrzující pravidlo, kde je teda i na té trail runningové holi uvedeno nebo použito takový jakoby bakulózní a ergonomický madlo. Kolik taková hůl váží? Tahle ta hůl bude vážit někde okolo 110-115 gramů. Samozřejmě můžeme se podívat přímo do tabulky, všechny ty věci jsou uvedené v katalogu, potažmo potom měly být do jisté míry uvedené na blistrech. Okay. A
Už když se podívám na úplně první rozdíly na těch holích, tak tady samozřejmě vidím, že ten skládací systém vypadá trošku obyčejněji než tady ta hůl, kde je složená do takhle krátkého celku, kdy se asi líbí dát do běžecký vesty a podobně. Určitě to je ta věc, která bude hodně ovlivňovat i ceny. Jak se pohybujeme třeba cenově u Nordic Walkingový? Tady zrovna v tomhle případě je ten rozdíl velký. Tady jenom bych tě lehce připravil, tohle není rozkládací systém. Rozkládací systém je přesně to, nebo je u těchto holí, protože se dají kompletně rozložit. Tohle je aretační systém, který nám pomáhá vlastně nastavit optimální délku hole. Nicméně cenový rozpětí je velmi široký, když vemu od nějakých 1100 korun u trekkingových holí, zase končíc někdy u rozkládacích, řeknu 4,5 tisíce korun. Když vemu Nordic Walkingový hole, tam se můžeme pohybovat někde v rozmezí 1600 až 3000. U trail runningový holí samozřejmě ta cena díky materiálům je trošičku vyšší, tam se pohybujeme zhruba někde v rozmezí 3 až 5 tisíc korun. Okay. Je to vždycky v závislosti na použitý materiály, tak Leky primárně pracuje s několika tvrdostma hliníků, v tvrdosti TS a HTS na stupnici zhruba někdy 4 až 6,5. Bavíme se opravdu o tom nejtvrdším hliníku, který lze na takovou kategorii nebo na takovýto výrobky použít. Plus teda v hliníku se používá karbon, který je výrazně lehčí, zároveň tuší nebo tvrdší, ale taky o to křehčí. Tam k zlomení karbonový hole dojde daleko jednodušejc než u hliníkový hole, ale ten karbon je schopný pohlcovat do jistý míry nějaký vibrace negativní a zároveň teda je o něco lehčí než klasický hliník. Nicméně, jak jsem zmínil, ty kvality toho hliníku, který Leky používá, tak tady v tom případě, když dojde k ohnutí té hole, tak se chová potom při tom návratu, nebo při tom, když budeme zkoušet tu hůl vrátit do té původní podoby, tak se chová do jisté míry jako karbon, protože kdybychom se to snažili přes koleno rvát zpátky, tak máme velkou pravděpodobnost, že to taky zlomíme. Jo, to je to daný tvrdostí toho a kvalitou toho hliníku. Takže nějaký představě je to, když jsme chodili do školní jídelny a měli jsme tam takový ty volný hliníkový přívory, tak to je přesně ten nekvalitní hliník, ten měkký hliník a čím tvrdší hliník, tím spíš má tendenci praskat při nějakých extrémních zatížení. Okay. Jo? Okay. Není to tak, že by prasknul hned jakoby ve chvíli, kdy na to nějakým způsobem padneme, ale pravděpodobnost toho, že praskne ve chvíli, kdy ten materiál budeme vracet zpátky, tak je velmi vysoká. Okay. V jakém případě bych měl sáhnout po karbonový hole? Po karbonový hole bych měl určitě sáhnout ve chvíli, když budu chtít co nejvíc šetřit váhou. Týká se to hodně, řekněme, toho té kategorie trail running, může se to týkat do jisté míry i kategorie trekking a nordic walking. Primárně teda je to o tom, kolik do toho chci investovat, protože ty hole budou vždycky o trošičku lehčí, budou líp absorbovat nějaký vibrace při té chůzi. Třeba u sjezdový lyžování, tam je to v tomhletom vysvětlení nebo přetavení daleko jednodušší, protože u sjezdových karbonových, nebo sjezdový karbonový hole jako jednoznačně nedoporučuju začínajícím lyžařům. Protože při tom smíkání, potažmo plužení, může dojít velmi lehce k seknutí hranou lyže do spodní části té karbonové hole, která okamžitě, jak dostane tu páku nebo dostane ten zásek, tak může prasknout a může se v tu chvíli dostat na dvě části. Nicméně to se nám u trekkingu nebo nordic walkingu nestane, takže tam nám jde primárně o tu váhu. Nicméně je to fakt o tom, co tý hole člověk očekává, kolik do toho nějakým způsobem chce investovat prostředků a jestli chce mít o trošičku lehčí záležitost, anebo se spokojí s nějakým standardem, který ale samozřejmě bude taky velmi lehký a velmi pohodlný. A vidím tady různý typy v podstatě uchycení a tady u tý paradoxně nejlehčí klasický očko, ale tady u nás velmi oblíbený hole vidím ten systém toho vycvakávání a ty rukavičky. Je to něco, co má Leky unikátně, používá to ještě někdo. A v čem je ta obrovská výhoda? V jaký chvíli bych měl zvolit tu rukavičku a ten vycvakávací systém? Je to výhoda. Je to systém, který vychází plus minus už dneska skoro 20 let ne výzkumu, ale výroby.
A první trigger spatřil světlo světa někdy v druhé polovině 90. let. Pro nás je stěžejní, protože to víme, Leky je obecně číslo jedna, co se týče výroby holí na sjezdový lyžování. Je to díky systému právě Trigger S, protože, nebo proč. Jedná se o unikátní bezpečnostní systém, jediný vypínací systém madla a poutka. Čili na tom vlastně vznikly, nebo na tom principu a na té vizi vznikly všechny ostatní systémy. Ne, že by byly všechny ostatní taky bezpečnostní, nicméně šlo o to pohodlí a o to vymyslet a dát spatřit světlu světa nějaký systém, který bude pro toho daného, pro tu danou kategorii a pro uživatele co nejpohodlnější. Jenom abych se k tomu vrátil, abych to vysvětlil lidem, znamená to, že mám rukavici, na který mám poutko, zacvaknu si to do té hole sjezdový a ve chvíli, kdy já se vybourám, tak se to vycvakne. Je to jasně, je to přesně tak, jak říkáš, je to jednoduchý, můžeme vzít jakoukoliv hůl, dostaneme na chviličku, podržíš ty dvě Nordic Walkingový, potažmo Trail Runningový hole, ten systém funguje jednoduše. Tady v tom případě už se teda jedná o Trigger 3D, který bude novinka až na příští zimu, na 2021. Ale ten systém prostě funguje tak, že my když se dostaneme do nějaký blbý situace, tak ten systém nás okamžitě vystřelí. A jsme volní, tím pádem nemusí docházet k nějakým zraněním horní půlky těla, respektive ramenou, loktů, nějakým zlomeninám a tak dál. No, protože samozřejmě, když zůstaneme ve voku v klasický hole, tak je to o trošičku větší pravděpodobnost, že se nějak blbě zraníme. Jo, nicméně, když teda se vrátíme k těm madlům u letních holí, tak tady v tom případě já dám stranou tu trail runningovou hůl a vemu si jinou Nordic Walkingovou hůl s tím samým madlem. U Nordic Walkingu my v současné chvíli můžeme rozdělit vlastně dva různý typy madel. První u těch levnějších holí tak je systém Trigger 1, který funguje na bázi samostatné rukavičky, která má rozdělení pravá a levá, kdy my se jednoduše zaklikneme do toho systému a máme tady pacičku, kterou vložíme do systému, máčkneme pásku a hole nám zůstává vyset a můžeme jít klasickým Nordic Walkingovým stylem. Pokud teda chceme zainvestovat trošku víc a chceme mít to madlo malinko pohodlnější, tak uděláme tady s Pepou výměnu. Tady už na první pohled je to madlo jednak méně robustní, má nižší váhu, má na sobě velkou část korku, takže je velmi pohodlný do ruky. Má trošku jinak řešenou i rukavičku, která je tvořena ze síťoviny a je velmi prodyšná, což samozřejmě přináší pro toho uživatele větší komfort, protože se tolik nepotí. Nemá tím pádem tak vlhkou tu ruku a nemá pocit klouzání na té trubce a tak dále. Nicméně tady ten systém, my jsme úplně jednoduše schopni si ovládat pomocí té spouště vlastně jednou rukou, nemusím tam strkat druhou ruku tak, abych se z toho systému dostal, takže my si vlastně jenom takhle poholíme, zpátky se tam zavěsíme, ten systém funguje spolehlivě a jednoduše. Není teda samozřejmě bezpečnostní tak, jak je u toho sjezdového lyžování, protože při Nordic Walkingu nedochází takovým rychlostem a takovým extrémním situacím. Okay. Jo, takže tohle je zásadní rozdíl, co se týče kvality, nebo ne ani tak kvality, ale spíš techničnosti madel, které jsou u Nordic Walkingu. Tady na druhou stranu, když půjdeme tou holí dál, tak zase i ty jednotlivé adaptační technologie nebo díly, které nám způsobují tu hůl nastavit do požadované délky, tak jsou v podstatě dva. Respektive jeden, takzvaný šroubovací superlock systém, a pak je speedlock, páčkový systém, který má několik variant, nicméně liší se jenom lehce designem nebo velikostí té páčky a zase je to o tom, jestli ušetřit trošku na váze, připlatit si a nebo použít malinko jiný materiál v tom adaptačním systému. Nicméně ten u těch základních holí nebo u těch jednodušších holí se bavíme o klasickém šroubovacím systému,
Vlastně první systém tohohle toho typu, tenhle ten Superlock, tak s tím přišlo Leky, tuším v roce 74, to byly první nastavitelný trekkingový hole. Funguje to na bázi rozpěrky, kde my šroubujeme a ten vnitřní materiál se vlastně rozpíná uvnitř té trubky. To je vlastně jednoduchý systém. Nutno zmínit, že všechny aretační systémy Leky mají důležitou certifikaci TÜV-SÍ, jako jediný výrobce na světě. Ta certifikace nám garantuje to, že pokud máme ten aretační systém správně nastaven, tak nám garantuje vlastně to, že nám ta hůl nesjede při tlaku zhruba v pravém úhle. Jo? Je to od určitý hranice, dá se to zjistit na internetu úplně jednoduše, přesně od jaký kiláže a výš se uděluje ty certifikát a můžou si o tom zjistit klidně víc. Další teda ta typologie je tzv. Speedlock, jednoduchý pláčkový systém, kdy si opravdu dle potřeby nastavíme 120-125 cm dle potřeby. Nutný u tohoto systému je vždycky utáhnout i to zpětné kolečko a v momentě, když to zpětné kolečko dostatečně nastavíme, nemusí to být úplně na hranu, stačí, když nám tady zůstane opravdu půl milimetru nebo milimetr kus a v tu chvíli je tady zase garance toho, že v tom tlaku té pravé ruky nám ta hole neprojede a zůstane nám nebo zůstane v tom stavu, taky mi je, a přinese nám tu dostatečnou bezpečnost při nějakých extrémních situacích. Jo? Tady v tom případě se jedná zrovna u jednu z těch vyšších řád Nordic Walkingových holí, kdy tady už máme tu spodní část karbonovou, čili ta hůl je potom výrazně lehčí než třeba u toho spinu, který je vyloženě základ. Jo? Ono i srovnáním, pak ten spin má větší průměr té horní trubky, má větší průměr i ty spodní trubky, čili dohromady, když to sečteme, tak ten váhový únik nebo váhový rozdíl je tam relativně velký. OK, prozraď mi, jak často vás kontaktují lidi, že ztratili rukavičku a potřebují dodat nějakou náhradní. To se stává samozřejmě. Lidi nás kontaktují celkem často, my je odkazujeme vždycky regionálně našim obchodním partnerům. Je to úplně běžný náhradní díl nebo doplněk, který se prodává. Myslím si, že většina našich obchodních partnerů jako doplněk tuhletu rukavičku, já ji říkám erární rukavička, protože samozřejmě pro nějaký větší pohodlí můžeme mít i rukavice, které mají poutko a je to potom samozřejmě jednodušší použití. Ale je to běžný dotaz a obecně za ten rok to postrácí spousta lidí. Tak... Okay. A řekli jsme si něco k Nordic Walkingu a mě to prostě nedá spát a ta kategorie trail runningu a mě zajímá, protože tam je ten aretační systém zase úplně jiný a ta hůl je... Tam právě není aretační systém, tam je rozkládací systém. Nechám tě to vysvětlit. Tak u toho trail runningu, ale ono se to týká vlastně trekkingu, kde ty skládací hole jsou taky, tak nám ať už na cestování u toho trekkingu případně nebo u těch dlouhých běhů v terénu, tak samozřejmě hledáme nějaký kompaktní rozměry, protože když pak tu hůl jakoby v rychlosti složíme, máme z ní v podstatě jenom malý rozměr, no malý kousek, můžeme jí strčit buď to do baťohu nebo do různých držáků na hole, když je nepotřebujeme v rychlosti nebo v jedné rychlosti tu hůl zase zpátky složíme, můžeme ji použít. My můžeme rozdělovat vlastně v současné chvíli tři ty odcvakávací nebo rozkládací systémy. A můžeme si je tady ukázat vlastně vedle sebe. První systém jsem vlastně tady ukázal. To je systém takový spouště nebo čudliků, který zmáčkneme a v tu chvíli tu hůl rozložíme. Druhý systém, při nějaký inovaci, s kterým Leky přišlo, byl tenhle ten externí lokovací systém, external locking device, kdy vlastně my zmáčkneme takovouhle spoušť a ta hůl se vlastně uvolní a zase si můžeme udělat jednoduše tenhle ten pohyb. Stejně tak jako zase to nastavení zpátky je vlastně jenom formou tahu. No a pak je core locking device, to je poslední technologie Leky, která funguje v podstatě na bázi tušky. Nebo každý víme, jak funguje tuška, kdy máme vlastně ten uzavírací systém uvnitř a vlastně stačí udělat jenom tenhle ten pohyb. Okay.
Jo, takže takhle to odlokujeme. A zase zpátky už se to sedne zase samo. Můžeme nastavit dle potřeby zase adaptační systém. Znovu připomínám, důležitý nastavit ten speedlock i z druhé strany tím kolečkem. No a můžeme to normálně používat. Takže tohle to jsou tři rozkládací systémy. Tady vidím jeden zásadní rozdíl, a to, že tady mám teda pevnou délku, jak jsem pochopil, a tady je ještě nastavitelná délka. Hele. To znamená, že tady si musím být přesně jistý tím, jakou délku hele, potřebuju. Tady můžu nastavovat, takže si můžu půjčovat hele, s kámošem, s kýmkoliv, s kým. Na to, ty zase, když máme pevný speciální trailrunningu, každý ví, nebo většina těch běžců bude vědět, jakou dílku hele, potřebuje. Dá se to jednoduše vyredukovat podle velikostních a dílkových tabulek. Někdo může chtít malinko delší, ten koeficient je dosti podobný koeficientu u sjezdového lyžování, kdy je to výška krát žádná celá 7 a vyjde nám nějaký orientační koeficient na dílku. Záleží zase, někdo může být mezi, u Nordic Walkingu se doporučuje spíš jakoby jít tu nižší cestou, ale zase je to strašně subjektivní věc, někomu bude vyhovovat prostě ten okrapítek delší, někomu okrapítek kratší hůl. Nicméně je to tak. Nicméně u těch trailerových běžců všichni to budou prostě vědět. A já nevím, jestli přijdeš na to, co je zásadní rozdíl mezi holí, která má nějaký nastavitelný systém a která má jenom, nebo respektive adaptační systém a která ho nemá, je v pevný dílce. Co bude nejdůležitější faktor toho. Zásadní rozdíl mezi tím, jestli zvolit vlastně pevnou dílku anebo nastavitelnou hůl s adaptačním systémem, tak speciálně pro ty trailový běžci, kteří hledají něco, co je velmi důležitý, tak je váha samozřejmě. Okay. Jo. Čili to je věc, která to primárně odděluje a znova říkám a znova opakuju, každý vlastně si dokáže zjistit, jaká adekvátní dílka je k jeho výšce, takže je to daleko jednodušší. U řeknu trekkingových, speciálně trekkingových, tam se může měnit různá dílka hole v závislosti na terén a tak dál. U toho trailrunningu to není až tak častý. Okay. Nicméně samozřejmě jsou tam varianty i pro trailrunnery. Znamená to, že bych neudělal chybu ve chvíli, kdy jsem hobík trailrunner a nemám závodní ambice a vzal bych si nastavitelnou, protože prostě potřebuji mít variabilní. No, a je to spíš tak, že ve chvíli, kdy honím každý gram, tak pak jdu do pevné dílky, protože tam ušetřím prostě několik menších desítek gramů. Je to přesně tak. Jako mimochodem, když se teda dostáváme k té diskuzi o té variabilitě, tak to je přesně případ nový kategorie trail cross, kde vlastně máme takový, řeknu, hybrid. Hned to vysvětlím, teda proč hybrid, protože je to vlastně takový propojení trekkingu, nordic walkingu i trail runningu. Trail cross jako kategorie vznikla na vizi toho, že dneska spousta lidí samozřejmě sedí v kanceláři, má minimum času, osobního času, hodně cestují, nebo lidi hodně cestují za prací, nebo pracovně jezdí na spoustu služebek. No a každý den de facto můžou být někde na rozdílném místě, někde jsou kopce, někde jsou hory, někde jsou jenom pole, lesy. Tak přesně takováhle hůl na trail cross je schopná toho závodníka nebo respektive toho hobíka vlastně uspokojit ve všech nějakých venkovních možnostech nebo prostě v prostředí, kde se ten člověk zrovna v tu danou chvíli nachází. Protože už jenom na první pohled, máme teda skládací mod, můžeme tu hůl využít na trail running úplně bez problémů, na jakýkoliv druh takovýchhle venkovních aktivit. Máme tady adaptační systém, to znamená, můžeme si tu hůl šíbovat, můžeme ji nastavovat dle libosti. Máme tady trigger systém, nový trigger systém, který je velmi podobný systémům, který jsou u trailrunningových a nordic walkingových holí, to znamená tu hůl teoreticky můžeme použít i na tyhle ty aktivity. A hlavně třeba v porovnání s tím klasickým trailrunningovým trigger shark systémem, tak ta vlastně horní část toho madla je vlastně delší a o malinko širší. Čili i když budeme chtít, a je hlavně zaoblená, takže když už budeme někde sebíhat, budeme se potřebovat jakoby chytit nebo trošku opírat, mít víc opory, tak to bude přinášet podobný účinek jako ty trekkingové kole.
Jo, takže to je, tohle je hůl určená pro, prostě pro člověka, který neví nebo ví, ale může se za ten týden večer nacházet na různých místech a má nějaký omezený čas na trénink, čili na tu hodinu se půjde vyběhnout prostě někam do kopců nebo prostě na to pole nebo prostě po silnici nebo kde, kde zrovna okay. Se to namane a ta hůl mu do jistý míry splní, splní všechny ty, nebo naplní všechny ty, ty možnosti toho prostředí, kterým se bude prostě takže člověk nacházet. V podstatě na moji další otázku, když bys měl vybrat něco, nějakou zajímavost a hůl, která může být univerzální pro to jarní letní použití. To může být, samozřejmě. Může to být přesně tenhle ano, kusy. Ano, ano. Okay. A je to prostě pro člověka, který se chce hýbat, chce prostě mít nějakou pravidelnou aktivitu a ta hůl se mu do jistý míry přizpůsobí nebo přizpůsobí se tomu prostředí, do kterého on to zrovna okay. Danou chvíli bude trénovat. Prozraď mi jednu věc, jak je to se zakončením holí a jestli můžu měnit talířky, protože řeším to, že když už si koupím hůl, tak si ji třeba chci vzít na, na skel, chci tam dát jiný talířek, nebo chci si, nechci cvakat po betonu, a, nebo nechci, aby ta hůl prostě tak byla tak tvrdá. A je tam nějaká speciální úprava, nebo je na té holi? Je to jednoduchý. Většina nebo spousta tý, větší částí kolekce má vlastně automaticky nebo jednoduše vyměnitelné talířky, to znamená, že jsou šroubovací. Týká se to trekkingových holí, týká se to sjezdových holí. Nicméně samozřejmě nedá se to paušalizovat na celou kolekci, protože třeba speciálně u toho trail runningu tady jsou lepený hroty s menším talířkem, čili ta výměna je trošičku složitější. Musí to projít teplem, kdy to teplou způsobí tomu talířku, nebo ne tomu talířku, ale to lepidlo, které je uvnitř toho talířku, tak díky tomu teplu povolí. Okay. Tím pádem to můžeme sundat, můžeme vzít nový talířek, okay. Zase vrátit zpátky, to je složitější. Nicméně u té většiny té kolekce tyhle ty náhradní díly fungují fakt jenom formou toho otáčení a šroubování, třeba to zachytit. Teď takže rukou zakryl šedivou část hole, která mě zajímá, o který jsem vůbec nemluvil. A je, šedivá. Je to určitě tajemství a ten šedivák má nějakou speciální funkci. Teď jsem ukázal, co jsem neměl, to je ne, já si legraci. Ty vidíš určitě, co to je, nebo máš nějaký tip, co to může, tady ta šedivá, ošklivá gumová část být? Je příjemně měkká, takže mohla třeba tlumit nárazy. Tak, ošklivá není, to jsem řekl schválně, má svoji důležitou funkci a to je to přesně, co si vystihlo. Je to takzvaný antishock systém, leky přišlo s prvním nějakým pružinovým antishock systémem už někdy v 80. letech a zhruba před 4 až 5 roky přišlo vlastně s novým systémem DSS, Dynamic Suspension System, který je na bázi polymeru, takže je jako guma. Má v sobě vlastně mechanické součástky, ale splňuje úplně stejnou funkčnost jako ten mechanický, okay. Ne mechanický, ale pružinový systém. Ten antishock je technologie, která nějakým způsobem eliminuje možnosti poranění šlach, vazů, svalů, protože přesně jako je to, nebo ne přesně, ale podobně jako je to u karbonu, akorát, že v tomhle případě mnohem víc, tak absorbuje ty vibrace a nárazy, které vznikají při chůzi, takže jo, je to věc, kterou spoustu lidí vyhledává vzhledem k nějakým, jako řeknu, pohodlí při nějaký turistice. Neudoporučoval bych to úplně na nějakou velkou vysokorskou turistiku, ale na tu rekreaci a na to chození po kopcích a po horách klasických menších, tak je to úplně v pohodě, zvlášť když člověk má nějaký problémy s horní částí těla, takže super. To je úplně optimální. Měl jsem tady otázku, jaká je tvá oblíbená hůl, ale jelikož tvá oblíbená hůl je až v zimní kategorii, moje oblíbená hůl samozřejmě je jakákoliv triggerová sjezdová hůl, protože okay. To mám rád, samozřejmě jsou tady teda mý favoriti i ve skelpový kolekci. Ale když mám teda letní kolekci, tak tady jednoznačně převáží tady mikro
Micro Trail Pro. Je to barvou nebo je to tím, jak tohle funguje? Samozřejmě je to tou barvou. Ne, dělám si legraci. Nejde o barvu, jde o celkovou koncepci téhle, design a vlastně tak, jak i globálu funguje, jak ji prodáváme. Ta růžová varianta, nebo ta dělá se červená a růžová. Ono teda, by si se nedivil, tak těch růžových si koupí spousta chlapů a není to nějak paušalizovaný na to, aby si to kupovali jenom holky. Nicméně ta hůl je velmi lehká, je použitelná, nebo je to kategorizací, je to trail runningová hůle. Já na ní mám rád, že má prodloužený matlo, třeba oproti Microtrail Race, což je podobná kategorie, tady je teda trošku nižší váha, ale jinak vlastně ta hůl vypadá velmi podobně. Liší se pak ještě těma částma spojovacíma u těch jednotlivých dílů, ale třeba mě je mnohem sympatičtější k tomu prodlouženému madlu, protože když pak si potřebuje člověk přešáhnout, chytit se trošku níž, traverzovat, cokoliv, tak je to mnohem pohodlnější, než to držet za tu trubku jako takovou. Takže tohle bych vypíchnul, to je velmi oblíbená hole. A super. Pak ještě druhá, když bych šel mimo kategorii, tak když jsme se bavili o Nordic Walkingu, tak tady je velmi oblíbená záležitost moje Smart, nebo respektive Supreme Smart. Supreme byla letitá jedna z nejprodávanějších Nordic Walkingových holí. Klasická Nordic Walkingová hůle Supreme skončila, nicméně Leky díky tomu velmi populárnímu jménu udělali novou Smart Supreme. Smart je to proto, protože ve spodní části, kde máme gumovou botičku, tak je ukrytý jednoduchý systém, který se jmenuje Smart Tip, z kterého nám jednoduchým odsvaknutím a vysunutím vyjede hrot. Jo, když to srovnám s jakoukoliv jinou hulí, tak vlastně už na první pohled vidíme, že má hrot, ke každý Nordic Walkingový hole je přibalená gumová botička, nicméně když jdeme a chtěli bychom jít v terénu třeba a chtěli bychom tu botičku sundat, tak musíme vzít, strčit do kapsy, máme ji od bahna pravděpodobně nebo od prachu, takže nám to v kapse, ty ji ztratíš, já bych ji možná ztratil taky, nicméně tohle je ta výhoda toho, že nemusíme tu špinavou botičku strkat do baťohu, do kapsy nebo kamkoliv. A vlastně si tím ujednodušíme celkově to použití té hole. No, takže to je super. To je druhá taková moje oblíbená záležitost té letní kolekci. Moc děkujeme za všechny informace. Doufám, že i vy jste se dozvěděli něco nového a teď už máte trošku jasněji, jak vybrat správnou hůl. A těším se, že se potkáme se Štěpánem zase na podzim a ukážeme si něco ke sjezdovým a běžeckým holím. Takže díky, Štěpán. Já taky děkuju. A mějte se moc hezky. Čau. Čau.